jednou, když byli masy ve stavu na chatě u paní Kadrnoškové, opravoval tam střechu pan Hedrna a ten řekl. Ta střecha je v hrozném stavu. Měla by být celá nová. A paní Kadrnošková se zasmála. Milej zlatej, kde bych na ní tak asi vzala? Ale když potom seděli všichni u svačinky, řekl pan Hedrna jen tak z legrace. Peníze na tu novou střechu by mohl vydělat třeba tadyhle Jonatán, kdyby se naučil mluvit, zpívat a taky hrát na kytáru. A když se Špestová zasmala, co je to za nesmysl, pan Bedena řekl, to není žádný hloupý vtip. Viděl jsem na internetu inzerát Hollywoodu, kde naléhavě schání psa, který by to dokázal. Jednoho mluvícího psa už mají, ale potřebuje ještě druhého. A má řekl, člověče, Šebestová, co kdyby jsme poprosili sluchátko, aby Jonatán uměl mluvit, zpívat a hrát na kytaru? A Šebestová řekla, Machu, výborně, a pak s ním zaletíme do Hollywoodu. A tak se večer se sluchátkem domluvili a Jonatán uměl z ničeho nic mluvit, jenže sotva uměl mluvit, řekl, že do žádného Hollywoodu nepoletí, že se chce čvachtat v bazénku, ale když mu Mach slíbil smažené brambůrky, moře kečupu a celého pečeného krocana, řekl, no tak jo. Načež počkali, až paní Kadrnošková usne, sundali se z ní kytaru a v tu ránu byli pryč. Hollywood je na opačné straně zeměkoule, takže tam nebyla noc, ale ráno. Mach Silvestrovou si sedl na chodník, Jonatán hrál na kytaru a zpíval. Za chvíli bylo kolem plno lidí, kteří koukali jako spadlí z višně. Najednou ale zastavil auto, nějaký pán se nabídl, že jim bude dělat agenta, hned jim dal fůru peněz jako zálohu, načež je naložil do auta a vezl je pryč. Ten pán se jmenoval Barnes. Přivezl je k producentovi filmu, kde měli vystupovat dva mluvící psy. Producent byl nadšen, že pan Barnes takového mluvícího psa našel, řekl svým lidem, aby všechno připravili, že se hned bude natáčet, jenže v tom se ozval Jonatán a řekl. Nejdřív chci celého pečeného krocana s bramburkama, jinak nic natáčet nebudu. Producent se zasmál, že to je úplná maličkost a hned zavolal do restaurace, takže za chvíli byl pečený kroce na stole i s bramburkama a kečupem. Jonatán se pustil do jídla, jako kdyby 14 dní nejedl, spal se, až se mu dělali boule za ušima a je tak mlaskal a funěl, Mach mu řekl. Kamaráde, máš si toho, něco takového už sotva kdy zažiješ. To už vládl kolem děsný zmatek. Auto jelo pro toho druhého mluvícího psa, což byla psí slečna. Režisér Jonatánovi vysvětlil, že on tu psí slečnu jako miluje, že pro ní bude hrát a zpívat zamilované písničky, jenomže tu hezkou psí slečnu unese tenhle surový gangster a bude jí držet v zajetí nahoře, na téhle vysoké skále, jenže Jonatán ji nakonec zachrání, protože se pro ní odvážně vyšplhá. Jonatán řekl, že mu to všechno naprosto jasné, načež ho režisér požádal, aby zkusil, jak se mu po té skále poleze. Pro Jonatána to byla úplná hračka, všichni z toho byli úplně vedle a říkali, že ten film bude 100% světová senzace. Potom přivezli tu psí slečnu, co měla hrát v tom filmu s Jonatánem. Byla to ta nejnafoukanější psí bytost, jakou si kdo dovede představit. Jmenovala se Eleonora, voněla nějakým parfémem, dokonce měla nalakované drápky. Režisér ji chtěl seznámit s Jonatánem, ale představte si, ta Eleonora mu ani nepodala tlapku a dokonce řekla, fuj, ten pes zapáchá. Což byl nesmysl, protože Jonatán se koupal celý den v bazénku, takže se pochopitelně urazil a řekl, s tou nafoukanou káču filmovat nebudu a chci okamžitě domů.
V tom okamžiku se celého studia zmocnila panika. Všichni byli úplně zoufalí, všichni prosili Jonatána, aby neničil film, který bude 100% světovou senzací. Producent dokonce prohlásil, že splní všechno, co si bude Jonatán přát, načež si Jonatán zamyslel a řekl, no tak jo, já ten film s tou husou natočím, ale nejdřív chci ještě jednoho pečeného krocena s brambůrkama. A ti tři pánové běželi osobně do restaurace pro dalšího krocena a Max Šebestovou Jonatánovi domlouvali. Proboha, Jonatáne, to by bylo určitě špatně, takové přejídání je hrozně nezdravé. Jenomže Jonatán mávl packou. Zdravé, nezdravé. Taková příležitost, abych mohl sníst dva krocany najednou, se mi v životě už nenaskytne. A když potom dostal toho druhého pečeného krocana, pustil se do ní s ohromnou vervou, až mu lezly oči z důlků a Max Šebestovou si říkali, Ježkovi oči tohle určitě skončí špatně. A nad Jonatánem stál režisér a říkal, Jonatáne, dělení, ať ještě něco natočíme, bude pomalu večer. Takže hned, jak byl Jonatán s krocanem hotov, režisér s ním spěchal do ateliéru, všichni se pustili do té scény se skálou, jenomže chudák Jonatán vylezl sotva metr a svalil se jako byt brambor, honil jak lokomotiva a řekl, musím se asi tak hodinku prospat. A tak ho režisér nakonec přikryl sakem a vyhlásil hodinovou pauzu. To už byl doopravdy večer a Šebestová řekla, člověče, machu, u nás bude pomalu ráno, paní Katrnošková se probudí a co potom? A Mach řekl, člověče Šebestová, to je fakt, musíme se vrátit. Takže když za hodinu režisér to sako zvedl, Jonatána už pod ním nenašel. A na chatě paní Kadrnoškové bylo krásné nedělní ráno. Paní Kadrnošková se právě probudila a nevěřila svým očím. Na nočním stolku ležela hromada peněz, u postele stály Mach a Šebestová s Jonatánem. Paní Kadrnošková se ptala, kde se to tu vzalo, ale Mach a Šebestovou se jenom usmívali a krčili rameny. Akorát Jonatán chtěl prozradit, že to jsou peníze na novou střechu. Jenomže chudák zjistil, že už zase mluvit neumí.